Takže k našemu velkému překvapení inzerát, který byl kritický, ale korektní k prezidentu republiky Václavu Klausovi, kde jsme vysvětlovali výhrady vůči této osobě, odmítli uveřejnit Lidové noviny, Hospodářské noviny, Mladá fronta a Respekt. Umožnili nám to některé týdeníky. Takže bohužel tyto média, která jsou deklarována jako pravicová, nás nepustí do zpravodajství, na zpravodajskou část. Komentář nám taky neumožní, protože to by chtěl každý, a reklamu nám také neumožní. Takže jsme v dokonalé izolaci a mediokracie k našímu velkému překvapení nás vylučuje z politické soutěže. Zdůvodnění žádné nebylo, bylo to v rovině, pokud byste si předělali ten inzerát, tedy byl by jiný, než jsme ho měli my graficky, tak potom bychom se o tom mohli bavit. Ta grafika zobrazovala oficiální fotku prezidenta Klause, tak aby bylo zřetelné, o kom hovoříme, a žádný konkrétní vysvětlení jsme neměli, krom toho, že v Respektu a v Hospodářkách se o tom bavili redaktoři, to znamená ta neekonomická část novin, ale ti píšící, takže k našemu překvapení se rozhodli to nezveřejnit. Dnes jsme se rozhodli podpořit aktivitu umělců, kteří budou klást nepříjemné otázky panu prezidentu Klausovi. My s určitou částí nesouhlasíme, protože ta už je přepálená s cílem zesměšnit. My se držíme v té diskuzi politické, to znamená, pan prezident dělá politické kroky a my s nimi politicky nesouhlasíme. Necítíme potřebu ho nějak urážet nebo zhazovat. Jaké jsou vaše vyhlídky na zvolení? Tak to rozhodnou 5. a 6. voliči. To nerozhodnou průzkumy zaplacené Českou televizí, které už se mnohokrát ukázaly naprosto nepřesné, ale rozhodnou to voliči, a jelikož je doba velmi turbulentní, tak se necháme překvapit. Je to dobrodružství a rozhodnou to voliči.